Ahoj, víš to, že mám hobovou kuchařku, šimovská houbička v kuchyni? Tato knížka tě naučí celoročně houbařit a taky samozřejmě skvěle vařit z hub. Najdeš v ní 107 chutných receptů z 36 druhů houbiček, které rostou po celý rok. A dneska ti ukážu, jak si udělat skvělé plněné kačenky české s mladým masem, no prostě lahutka. Tak jdem na to. Mám tady pár kousků čerstvých kačenek českých, poslední nález, nádherný nález a ty velké kloboučky prostě musím naplnit a zapect. E, úplně to k tomu svádí, takže jdeme na to. Kačenky mám očištěné, opatrně jim vylámu ty nožičky. Samozřejmě zkontroluji, si vevnitř jsou také čisté, případně dočistím. Tady mám kombinaci hovězího a vepřového mletého masa, celé vejce, sůl, pepř, a taky tam dávám trochu drceného kmínu. No a mám tady i čerstvý tymián, takže šup tam s ním a začnu to všechno pomalu propracovávat v jednu kompaktní směs. Samozřejmě bude potřeba trošku zahustit, takže já používám domácí strouhanku, pár lžic, řekla bych tři, čtyři, na toto množství úplně stačí. Toho masíčka mám zhruba 150 gramů. Tak a tady už to pomalu všechno dávám do těch kačenek. Pokud by vám to nešlo dobře plnit, tak je můžete nejdříve ty kloboučky spařit horkou vodou. Oni tak trošku jako zgumovatí a potom se netrhají. Ale díky těm velikým kouskům nemám s tím problém. Tak dávám do zopékací misky, mezi kloboučky dávám plátky slaniny. No a pod houbička má ještě také nějaké to máslíčko, aby se pustila šťávička při pečení. Tak šup s tím do trouby na 180 stupňů zhruba 35 až 40 minut a mělo by to být akorát. Tady už máte výsledek, vypráto to opravdu nádherně a nádherně to voní. Ty kačinky jsou fakt úžasně aromatický houby. A ta chuť, no to prostě musíte vyzkoušet. Tak, nějaký sosík, trocha té slaninky, čtyři kousky k tomu čerstvé pečivo a zeleně na ozdobení a je hotovo. Je to velmi snadné, chutné a určitě doporučuji vyzkoušet.